tak jsem zase na cestě. Mým letošním plánem je přechod Severní Moravy. Nejprve zamířím na Králický Sněžník, odtud přes Hrubý a Nízký Jeseník do Beskyd. Skončit chci v Mostech u Jablunkova. Čeká mě asi 300 km s převýšením 6400 metrů. Tady v Orlických horách bych si dnes rád prohlédl pozůstatky prvorepublikového opevnění. Po obsazení pohraničí v těchto místech Němci trénovali útok na belgický pevnostní systém a později v průběhu války zde testovali munici proti bunkrům. V betonových stěnách jsou zde prý někdy k vidění zbytky použité munice. A fakt, že jo, tohle by snad mohl být i zbytek speciální podkaliberní Rechlingovy střely. V orlické chatě si dám kofolu, pak omrknu divokou Orlici a po asfaltce mířím k polským hranicím. Tohle vzadu už je masiv Králického Sněžníku. Mě ale víc zajímá tenhle pás stromů. Měl by se zde nacházet Černý potok, který nejenže tvoří státní hranici, ale na který spoléhám jako na zdroj vody. To jsem pěkně v prdeli. Dole u Orlice vypadal potok solidně, ale tady víš, to není dobrý. Zbýváme ale jen 4 litru, takže tohle prohlásím za důvěryhodnou tůňku a vodu tu naberu. Hospodaření s vodou je na treku jednou ze základních činností. Člověk vodu potřebuje, ale zároveň je dost těžká, takže je dobrý vědět, kde je možný ji nabrat. Dopředu jsem si zaznamenal potenciální zdroj na trase, ale stejně je to často sázka do loterie. Dál pokračuju po zelené značce, která kopíruje státní hranici a nabízí skvělé výhledy na Králický Sněžník i Hrubý Jeseník. Předpověď počasí je příznivá, takže si dneska ustelu jen pod čirákem. Za přehnanou důvěru v předpovědi meteorologů jsem zákonitě potrestán. Ve 2 hodiny ráno začalo pršet, takže musím rychle pod mě postavit přístřešek. A solidně prší až do rána. No, dneska to na nějaký brzký odchod moc nevypadá. Teď mě čeká přechod otevřené krajiny v okolí Mlatkovského sedla, které odděluje Orlické hory od Králického Sněžníku. Na suchý boty můžu teď po dešti v tomhle terénu rovnou zapomenout. Tahle stezka není moc používaná. Značení je hodně řídké a někdy je to trochu zarostlejší. Teď už to bude hlavně nahoru. Na vrchol Králického Sněžníku musím nastoupat 1000 výškových metrů. Jak jsme si to vymysleli, až jdeme teda pak na paprsek, tak opravdu. Tady nedaleko Klepáče potkávám Ivanu a Petra. Ku podivu zjišťujeme, že máme stejný cíl cesty, Mosty u Jablunkova. Petr ale nejen, že ženě připravil svačinu, ale naplánoval trasu tak, že spí v penzionech. O existenci takto dokonalých mužů se moje žena nesmí nikdy dozvědět.
úpatí Malého Sněžníku je k vidění zajímavý historický artefakt. Původní značení připomíná, že před pár desítkami let byl na druhé straně hraniční čáry úplně jiný stát. No, konec konců na té naší straně vlastně taky. Tohle je ta nová cesta, kterou postavili Poláci kvůli rozhledně. Záka jsem nahoře. Moc se tu nezdržuju, je tu docela zima. Za chvilku bude tma a mě čeká ještě pěkný kus cesty. Kousek od vrcholu se osvěžím u pramene Moravy, omrknu ruiny Lichtenštejnovy chaty a samozřejmě nevynechám ikonickou sochu Sluněte, která je na tomto místě už 90 let. Čeká mě nepříjemný sestup 500 výškových metrů k Adelinu prameni, kde bych dnes rád přespal. Nezdá se to, ale zvuk protékající vody je fakt otravnej, takže jsem si večer nakonec vzal špunty do uší. Dorazil jsem do Starého Města pod Kněžníkem, kde mám v plánu doplnit zásoby. Loučím se s Králickým Sněžníkem. Teď mě čeká Hrubý Jeseník. Přicházím do obce Braná, která se dříve jmenovala Kolštejn. Dám si tu oběd, omrknu místní hrad a vodu naberu v léčivém Mariánském prameni. U nádraží tu mají ještě jednu zajímavost. Jde o rekonstruovanou vodárnu pro doplňování vody do parních lokomotiv. Dřív stávala skoro na každém nádraží, ale dnes už tak často k vidění není. Jsem sice jen kluk z města, ale něco mi říká, že stádo je na blízku. Na úpatí vrchu Troják nemůžu minout další technickou zajímavost. Most je pozůstatkem pozemní lanové dráhy, takzvané svážnice. Tou se přibližovalo vytěžené dřevo k zastávce lesní železnice, která zde byla vybudována začátkem 20. století. Je poučné porovnat stejné místo s odstupem 100 let. Osada Josefov, která tu stála, zanikla po roce 1945 a její zbytky zcela pohltil les. Pokračuju ve výstupu proti proudu Hučavy, která zde vytváří zajímavé vodopády. Konečně jsem nahoře. Tenhle vrch se jmenuje Voska a kromě pradědů z něj vidím můj dnešní cíl, Červenohorské sedlo. Mám klíče. A večeři tady asi nedostanou, co? No, jestli chcete něco, co byste si tak představoval, A co tady máte? tak se zkuste podívat jídelníček. Když tak, abych vás ubytovala, pak když jste si přišel dát jídlo. Říkala vám na teplá voda? Jo. Na celé chatě jsem jediný host. Zvládnul jsem test inteligence týkající se teplé vody ve sprše, hodná paní kuchařka mi připravila protekční večeři, takže dobrý.
Dnes mám naplánovaných pouhých 20 kilometrů, takže ráno žádný spěch. Včera večer jsem si vyslechl životní příběh kuchařky a ta se mi ráno za mé trpělivé naslouchání odvděčila nad standardní snídaní. Chata Švýcárna vznikla roku 1877 z bývalé salaše a je velmi oblíbeným cílem turistů. Vede odtud asfaltka na praděd a ovčárnu, kde je parkoviště. Celá tahle oblast je doménou masové turistiky. Úbočí pradědu nabízí pěkné výhledy. Tady jsem byl předevčírem a tady včera. Na pradědu si dám oběd a pokračuju dál na ovčárnu. Mým dalším cílem je Vysoká Hole. Z ovčárny to znamená nastoupat asi 150 výškových metrů. Vysoká Hole je po pradědu druhý nejvyšší vrchol Moravy. Vrcholová plošina sloužila ve 20. letech minulého století jako startovací plocha pro větroně. Stojí tu i historický hraniční kámen z roku 1681, vyznačující hranici 3 panství. Během druhé světové války zde byla německou Luftwaffe vybudována radarová základna. Na dnešní noc mi poskytne útočiště útulná u Jelení Studánky. To je luxus. Ještě rekapitulace toho, co mám za sebou a jde se spát.